Krásný den přeji. V rámci dnešního let's play, který udržíme na Vysokých Tatrách, zkusíme rozjet ono tramvajku, kterou jsme měli před chvíličkou na obrázku. Protože s tím mnozí mají problémy a přiznám se, že já už jsem skoro překvapen, co všechno by se bylo bývalo dalo dát udělat špatně. Protože mnozí tu tramvaj nedokážou rozjet. A pak si ještě na závěr zkusíme to, co jsem sliboval v jednom videu. Přejdeme od předního panelu k panelu zadnímu. Tedy, že se otočíme tím, že prostě jenom vyměníme stanoviště. Což samozřejmě jde dělat pouze, když máme solo vůz. Takže, která instalovati tuto tramvajku? Takže při vypnutým OMSI si tam nahrajeme tu Ultimerku a tam je daný soubor, který se jmenuje Keyboard TXT a manuál nás prosí, aby jsme to dali do souboru, který nalezneme v adresáři OMSI inputs a chtějí to pro nás vložit do keyboard CFG. Znovu opakuju, při vypnutém OMSI. Nedělejte to tak, že vám puští na pozadí, už to totiž připravený mám. Doporučuju si sjet úplně nakonec toho souboru keyboard TXT a tam to prostě překopírovat. Což je tedy Ctrl A, Ctrl C, kliknout sem a Ctrl V. Já už jsem si to tady takhle krásně nakopíroval. Tenhle ten soubor už s mým nastavením, protože už tady mám jiný číslička, tak tenhle ten soubor samozřejmě hodím pod video, abyste si to mohli trošku usnadnit. Nebo použít jiný keyboard CFG. Další chybou, kterou už jsem takový zjistil, co se objevuje, tak je to ta chyba, že je potřeba pouštět OMSI ve verzi 2.2.32. Takže pokud ve své instalaci nemáte patch changer, tak nemáte OMSI ze Steamu a doporučuji vám, jestli se to do Steamu převedli, stačí, když tam předsvakáte instalační číslo, který máte nalepený na krabicový verzi OMSI a už tohle to získáte. Takže aplikovat 2.2.32 a tu 2.2.32 nastartovat. Tak já už to tady mám připravený. Verze 2.2.32. Pustil jsem si Vysoký Tatry. Pustil jsem si pozici Tatranská Lomnica tramvajovou. A teď si tam tu tramvaj položím. Takže Tatranská Lomnica tram po druhý. Teď ho si chviličku počkáme. Mě totiž tyhle tramvaj hází takhle jakoby relativně dozadu. No a teď si tu tramvaj zprovozníme. Takže já jsem zvyklý nasazovat kličky. Pak si stisknu Ečko. Samozřejmě to šlo udělat i opačně, ale to už tyko řešit nebudem. A teď je potřeba zmáčknout Dčko. To jsou ty tradiční klávesy. Jenomže teď je potřeba tady tohle to rozbrzdit. Takže dám si povodko, kliknutí myší a teď je potřeba zatočit tohletou kličkou. A tady nastává právě ten problém, proč jsme si tam kopírovali ty klávesy. Protože je to potřeba teď nadefinovat někam, kde mi na to nebude překážet. Takže klávesnice. A protože jsme si to dali úplně dolů, tak to logicky najdeme úplně dole. A jsou to právě tyhle ty Remsy a Falstarter. A právě tady může být ten první problém, protože pokud tohle to někdo nenakopíroval, to tramvaj nerozjede, i když to správně rozbrzdí. Protože tady má speciální klávesu na rozjetí. Já už si tady mám nedefinovanou na osmičku numerickou.
No, což je i klasický ovládání autobusů, ale prostě tady se to jmenuje ta funkce jinak. No a ty brzdový jsem si nadefinoval na střídečku na Y a X a na Shift Y a X. V okamžiku, kdy dám OK, já to dám teda zrušit, abych se z toho dostal, protože už to jsem měl nadefinovaný, tak mi tohle stream s tím bude hýbat. A mám to na klávesách, které jsou na české klávesnice. Takže kláves jsou Shift X, kterou jsem si tam nadefinoval, takhle krásně rozbrzdím. No a teď už mi zbývala lehce ťupnout do osmičky. A tramvaj se nám musí takhle krásně rozjet. Takže tolik. Rozřídí tramvaje. A my zkusíme někam dojet. Ale viditelně jsem právě zjistil, že jedu dolů od Tatranské Lomnice a já bych chtěl jít na druhou stranu. Tak ho tu otočku probereme už tady. Takže to zastavíme. A teďko, aby jsme přešli na druhé stanoviště, tak musíme ty kličky sebrat. Kličky se sbírají tím, že se kliká na jejich spodek. No a teď je potřeba přejít na druhý stanoviště. Jste si všimli, jak jsem mačkal klávesu doprava. No a na tom druhém stanovišti, tady to poznáme toho, tady podle toho, že tady je to zabržděný, se tam se naskládáme. Asi rovnou domačnu Dčko, na to nezapomenu. A tady už rozbrždívat nemusím. Protože mám rozbrždíno předchozího stanoviště. Takže vydrápeme se nahoru na Tatranskou Lomnicu. Tam si tuto otočku předvedeme ještě jednou. Takže. Cvaknu si na neutrál. Klička, klička, klička. Přiutíká na druhý stanoviště, tentokrát čepkou doleva. A vidíte, že tam jsem. To je ta rozbržená část, takže vrátíme kličky. Dáme Dčko. A můžeme jít dolů. No a teď z toho to vidíte vše?